Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na asi nejznámější dílo francouzského spisovatele Antoine de Saint-Exupéryho Malý princ. Vy jste si o tuhle knížku hodně psali, tak jsem teda řekl, že ji připravím, ale trošku mě to zarazilo, protože jsem si dneska v rychlosti projel YouTube a zjistil jsem, že na Malého prince je dokonce i v češtině asi 15 videí a většina z nich je bez urážky takový ten klasický český booktube děj plus knížka se mi líbila, dobře si četla, byly tam některé zajímavé myšlenky, ale třeba Lukas IV. To má zpracované jako tak, že k maturitě to naprosto stačí. Jo? Můžete se podívat na jeho video, pokud jste jenom maturanti, kteří schání obsah knížky a on to má zpracované fakt pěkně. Ale na druhou stranu to je dobře, protože aspoň teda nemusím už ztrácet čas vyprávěním o autorovi a nemusím zdlouhavě přeříkávat děj té knížky a můžu se podívat na některé věci, které mě zaujaly a které, myslím, třeba jste se ve škole nemuseli dozvědět. Takže pojďme na to. Takže v první řadě ta knížka patří jako k těm hodně rozporuplným a dělí čtenáře na dva tábory. Jako polovina čtenářů ji miluje naprosto a je to jejich nejoblíbenější knížka a polovina lidí nesnáší a říká, že to je sentimentální a otravné a ukecané a hloupé. A já jsem tak někde na pomezí. Podle mě první část Malého prince je taková dost mnohomluvná a nudná a psaná takovým kazatelským tónem, a zatímco ta druhá je podle mě výborná a hluboká. Takže to je něco jako Bible, akorát v obráceném pořadí. A taky ještě další věc, na kterou se chci podívat, je vlastně definice toho žánru, protože se to definuje různě. Někdo to definuje jako bajku, někdo jako podobenství, někdo jako filozofickou pohádku. Dokonce se i lidi hádají o tom, jestli to je vlastně pro děti nebo pro dospělé, a pak obvykle dospějí k závěru, že to můžou číst děti dospělí, ale každý se z toho odnese něco jiného. Opět nevím úplně, možná můj názor vznikne až v průběhu tohohle videa, protože ono někdy, když člověk mluví nahlas, tak se dokáže uspořádat ty myšlenky líp, než když jenom sedí a přemýšlí. Tak. A zároveň ještě vás musím varovat, že jsem přesně ten člověk, který nemá úplně kvalifikaci mluvit o Malém princovi, protože já jsem přesně ten typ toho otravného a otráveného dospělého, který Malý princ kritizuje, takže já bych si vlastně tu knížku mohl vzít jako útok na sebe, ale to nevadí. Takže, kde je letec francouzský ztroskotán, jak se to říká u letadel, prostě spadne na poušti a opravuje letadlo a zjeví se mu tam, jak mu říká Malý princ, malý chlapec blondětý, který, jak se ukáže, je z jiné planety. On je to teda asteroid, ale to nevadí. A potom my vlastně pozorujeme to, jak Malý princ z té své planety postupně putoval po jiných planetách a na každé té planetě potkával nějakou zvláštní postavičku, takovou de facto jenom karikaturu různých lidských charakterů. Nakonec se dostane na Zem, tam potká různá zvířata a rostliny. A jedno z těch zvířátek, had, ho nakonec uštkne a zabije, takže Malý princ se může vrátit domů na svou planetu. A ten letec to přežije, opraví letadlo a odletí domů. Takže, jak říkám, s dějem se nebudu babrat. Tak, tady první věc, která je na tomhle zajímavá, na podání té knížky, je ta, že se na ně opět ukáže nefunkčnost toho termínu ich-formový a er-formový vypravěč. Jo, protože ten vypravěč, ten protagonista, vedlejší protagonista, ten letec, on to vypráví sice v ich formě, ale větší část té knížky se vlastně odehrává v situaci, kdy on tam není a je to popisováno er formou, kdy vlastně ten fokus je zaměřený, ta fokalizace se drží toho Malého prince ve chvíli, kdy tam ten letec není. Jo. Takže tady opět vlastně ten termín ich nebo er formový vypravěč nám vůbec nic neřekne o postavení té entity vypravěčské v rámci toho fikčního světa. Takže tady opět daleko vhodnější termín by byl homodiegetický vypravěč. To znamená, že ten vypravěč je součástí toho světa, ale zároveň je úplně jedno, jestli používá ich formu já nebo er formu on, ona. No. Ale tohle je jenom detail. Ale takže říkal jsem, že podle mě ta knížka je nevyrovnaná. Podle mě ta první část, jako samozřejmě nevíme, jak se vložit Malého prince, ta knížka je celkem komplikovaná, má hodně rovin, ale podle mě přece jenom ta první část, kdy princ putuje po těch planetách, tak to na mě působí jako taková ta klasická oslava dětství. Jo? A je to podporované i promluvou vypravěče, kde on tam říká takové ty fráze, jako že děti musí mít s dospělými hodně trpělivosti a tak podobně. No. A zároveň tam jako ten princ představuje nějakou tu dětskou naivitu, že, a tu schopnost se divit i věcem,
které nám připadají samozřejmé, a zároveň všichni ty dospělí představují, jak už jsem říkal, prostě jenom takové ty karikatury. No. A když se na to podíváme, tak koho tam potká? Že je toho vladaře, toho krále, což je prostě jenom karikatura té jedné vlastnosti, nějaké té panovačnosti. Že ten král prostě jediné, na čemu záleží, aby mohl někomu dávat příkazy, aby ho někdo poslouchal. A zároveň se vlastně podvědomě uvědomuje, že vůbec nemá žádnou moc a proto dává jenom takové příkazy, o kterých ví, že se splní. Že? Takže řekne slunci, aby zašlo v 7:45 večer. No. A další charaktery, že jako je ten alkoholik, nebo pijan, myslím, to je v tom českém překladu, pak nějaký ten narcis, ten člověk, který obdivuje sám sebe, ten zeměpisář, který sám nikdy nic neudělá, akorát zapisuje znalosti jiných lidí a ještě ke všemu má potřebuje hodnotit mravně. Jo, a tak podobně. A jo, tady prostě vždycky akorát se má ukázat ten kontrast té dětské naivity, pozitivní naivity malého prince s tou vlastně otravností a otráveností těch dospělých. Jo. A zároveň ještě ke všemu ten vypravěč, on vždycky vlastně ještě nahlas konkrétně explicitně vysvětlí, v čem vlastně spočívá chyba toho daného člověka. Jo. Takže tam není fakt moc co interpretovat a ta první část mě vážně moc nebaví. Co je na ní zajímavé, aspoň trošku, no ale je to dost zajímavé, no, že všechny ty postavy, těch obyvatel, těch planet, co je pro ně společné, jo, oni jsou to celkem rozdílní lidé, třeba ten lampář vypadá jako dobrý člověk a ten businessman taky není asi vyloženě zlý, akorát, že je marný život. Ale co je pro ně společné je to, že oni jsou všichni zaseknutí v nějakém jednom bludném kruhu. Jo? Nejlíp to je vidět na tom příkladu toho pijana. Jo, to je úplně klasický had, který se kouše do vlastního ocasu. Jo, Uroboros. To je, že protože on říká, že pije. Proč pije? Aby zapomněl na to, že se stydí. A stydí se za to, že pije. Jo? Že klasická hlava 22. No. Nebo stejně tak ten businessman, ten je zase zaseknutý tady v tom věčném kruhu tím, že on počítá ty hvězdy a říká, že jsou jeho. A když se ho malý princ ptá proč, tak říká, no aby je pak mohl prodat. A proč by si je prodával? No aby získal peníze a mohl si koupit další hvězdy. Nebo tak nějak, že on to říká. Takže tady opět klasický začervaný kruh. A ještě patrnější, to je u toho lampáře, který vlastně teďka už nemá ani špatnou vlastnost. Jo, on není hamižný, ani to není alkoholik, ale přesto je zaseknutý v tom bludném kruhu. Že on má vlastně klasickou sisyfovskou práci. Práci, která je k ničemu, ale on v ní neustále pokračuje. A ještě ke všemu, ono se mu to pořád zhoršuje. No, takže, protože ten den je kratší a kratší, takže on musí pracovat víc a víc a nemá už čas vůbec na to, aby dělal to, co chce dělat. No. A opět, já mám trošku podezření, že tenhle ten bludný kruh, že to je opět spíš hlavně kritika toho světa dospělých. No. Že zkrátka, ve chvíli, kdy dospějeme, tak už ty naše životy nejsou tak rozmanité a pokud už třeba chodíte do práce, tak víte, že se dostanete do takové té situace, kdy zkrátka přijdete večer v unavení z práce a pustíte si televizi a jdete spát a ráno jdete do práce a o víkendu jedete na chatu a v létě jedete do Chorvatska po 180. No. V nejhorším případě ještě se díváte na ulici a na ordinaci v Růžové zahradě. Jo, ale nevím, možná to jenom desinterpretuju, ale rozhodně ten motiv toho bludného kruhu v případě těch dospělých tam je. No ale mnohem zajímavější pro mě je druhá část knížky, kdy se malý princ konečně dostane na zemi. Na začátku jsem říkal, že se někdy říká, že to je filozofická pohádka. Jako rozhodně v tom je něco z filozofie a rozhodně v tom je něco z pohádky v Malém princovi, ale podle mě to žádnou z těch tradičních definic pohádky nenaplňuje. Tam jako vyložení není nějaký hrdina, který by šel za nějakou odměnou, za svým cílem a na cestě měl poradce a protivníka. A jako to, že to je princ, to z toho nedělá pohádku, protože on jako, proč je princ, že? To k tomu není žádný důvod tak nazývat, on nemá žádné aristokratické vlastnosti. Ale to je jedno, k tomu se pak ještě možná vrátíme, k tomu, proč to princ. Ale v čem spočívá ta filozofická část téhle knížky? Podle mě klíčové tři postavy Malého prince jsou ta květina, kterou potká, ta liška a had. A já se pokusím vyložit to, jak jsem to pochopil. Jak říkám, protože tohle téma je zpracované stokrát, tak se pokusím jako o nějakou vlastní interpretaci, která rozhodně jako nebude nejspíš správná, ale jenom chci ukázat, jak třeba může člověk postupovat, když čte knížku. A tam jde o to, že nejdřív na zemi potká Malý princ nějakou tu květinu, že? A ta květina, ona mu řekne,
že na Zemi existuje asi 7 lidí. A to je proto, že ona viděla jenom jednou v životě tu lidskou karavanu. A takže ta její znalost toho světa je tak omezená, že ona zkrátka věří tomuhle. A tady se nám vlastně vrací téma, které známe už vlastně od Immanuela Kanta z Kritiky čistého rozumu, tuším. Ono se to obvykle vysvětluje pomocí tak modernějšího příkladu. Jo, a Kant, on vlastně kritizuje empirismus, jo, ty jeho vlastně současníky nebo trošku starší autory, kteří se strašně jako věnovali pozornost nějakému našemu přímému poznání. Jo, a odsouvali cokoliv, co není materialistické, jako trošku na pozadí. A uvádí se ten příklad, že kdybyste žili ve vesnici a nikdy z ní nevytáhli nohy, řekněme, že nějak konec 19. začátek 20. století, a najednou se v té vesnici začnou objevovat auta, jednou za 3 dny, a vždycky, když se objeví auto, tak kolem něho běhají psy, že? Dane, můžeš tam dát fotku Megan a Hajku, jak běhají kolem tvého auta. A v takové chvíli, kdyby vy byste neměli žádné vlastní znalosti a zaměřovali se jen na empirické poznání, tak vy byste věřili tomu, že ti psi jsou součástí toho auta. Protože vy byste 100krát mohli vidět auto, ale vždycky by kolem něj běhali psi, a takže jenom na základě vlastního pozorování vy byste nezjistili vůbec nic o tom, na jakém principu auto vlastně funguje. Měli byste o tom nějakou mylnou představu. Jo? A přesně tohle samé dělá ta květina, která si myslí, že na světě jenom 6 lidí. Jo? Ona zkrátka se spoléhá jenom na vlastní rozum, na vlastní poznání, na to, co vidí vlastníma očima. A myslím, že tohle je jeden z hlavních, ne snad myšlenek, já nevím, co je myšlenka Malého prince, ale jeden z důležitých motivů Malého prince, a ještě se to ukáže později, proč to říkám, totiž jako nevěřit úplně tomu, co vidíme na vlastní oči. No a tohle se potom hlavně podle mě projeví při setkání s liškou a s hadem. Protože jako liška a had jsou dvě úplně typicky archetypální zvířata. Jo, liška i had mají své klasické archetypy. To znamená nějaké vlastnosti, které obecně jsou připisované a můžou se přenášet i na nějaké další postavy. Jo, liška a had se pořád objevují v lidových pohádkách, a to i nezávisle na sobě, nebo v mytologiích národních. Jo, a jaký je archetyp lišky? Ono v Jungově teorii u Karla Junga, on lišku přirovnává nebo ji řadí do kategorie jakoby trickster. Já nevím, jak se to řekne česky a ani vlastně nevím, jak se to čte německy, protože... Ale to je jedno. Ale trickster je postava, která je, řekněme, záludná, lstivá, ale zároveň hodně zábavná a umí jako udělat hodně velké škody, ale stejně má schopnost se vždycky dostat z průšvihu hodně dobře. No, protože takhle funguje liška, že jo? Ona vám řádí v kurníku, ale zároveň je velice jako chytrá, že je liška bystrouška. A řekněme na poměry zvířecí asi relativně je inteligentní a docela je schopná v unikání těm lovcům a tak podobně. Jo? A tady to je vlastně typický případ lišky, jako toho trickstera, toho nějakého šprýmaře. A jo, jak je reprezentovaný trickster třeba v populární kultuře? Úplně typická podoba trickstera je Joker z Temného rytíře od Nolana, jo, z Batmana. Což přesně splňuje všechny tyhle věci. On je vtipný, i když je to magor. Zároveň je chytrý, i když je to magor. A zároveň má skvělou schopnost se vždycky dostat z průšvihu. Jo, vždycky najít se zadní vrátka a uniknout tomu Batmanovi. Richard III je třeba typický trickster. Jo, a takhle funguje archetyp lišky. A když se podíváte na lišku u Exupéryho, tak ona na první pohled, ona jakoby předstírá, že naplňuje všechny ty archetypální stereotypy. Jo, ona mluví o tom, že teda má ráda ty slepice, že je loví, a taky o tom, jak musí pořád utíkat před těmi lovci, že má vypozorované, že vždycky ve čtvrtek chodí lovci tancovat, tak ona má klid. Jo, a tohle by napovídalo tomu, že ona splňuje tu archetypální lišku, ale ona to pak úplně otočí. Jo, všimněte si, to není pro lišku úplně typické. Ona má většinu vlastností, které jsou kontradiktorní, které jako, jsou opozitní tomu, jak my si lišku obvykle představujeme. Zaprvé ona je naivní. Ona není mazácká nebo chytrá nebo tak. Ona je vyloženě naivní tvor, ale v té své naivitě zároveň má i určitou moudrost. Donkichotskou moudrost. Jo? Protože ona je vlastně první, kdo Malému princi vysvětlí, proč má smysl ten jeho vztah s tou květinou zpátky na jeho domovském asteroidu. Jo, protože princ tu chvíli, že je zmatený z toho, že objeví, že ta jeho květina není unikátní, ale že je to jenom simulákrum, že je to jenom kopie nějakého konceptu, který existuje v milionu jiných verzí, ale ta liška přesto má nějakou tu mentorskou roli, hraje tu moudrou postavu, která princi vysvětlí smysl toho jeho zásadního vztahu.
A co je ještě zajímavější, ona ten vztah mentorský otočí tím, že nechá prince, aby ji skrotil, že? Jak tam píše. Takže tam vytváří mezi sebou ten zajímavý vztah učedníka a žáka, který funguje obou straně. A tady opět už vidíme, v čem se ukazuje to, že nemáme věřit tomu, čemu vidíme. Že ta liška přesně odporuje tomu, jak my máme archetyp lišky zažitý. Jo. A teďka, když víme tohle, nebo aspoň si myslím, že to víme, tak se můžeme konečně dostat k hadovi, což je podle mě klíč k Malému princi. Jo. Protože jaká je úloha hada? Opět začněme tím, jaký je archetyp hada. Jo, jak obvykle máme hada zažitého. Had je vlastně úhlavní nepřítel člověka. Tohle je dané podle mě už geneticky. Jo, že my ještě jako opice jsme měli největší hrůzu z hadu. A taky z koček, že? Z kočkovitých šelem. Protože to byly naši hlavní nepřátelé. Medvědovi jsme asi utekli a vlka jsme mohli zabít. Ale had, to je takový fakt náš arcivrah, řekl by Milton, arch enemy, úhlavní nepřítel, protože my proti hadu se nemáme moc jak bránit. On je rychlejší než my, my nejsme dost rychlí na to, aby jsme mu mohli utéct a zároveň všichni víme, že je naprosto smrtící. A tohle si ověří i ten letec, protože na konci, když se toho hada pokusí zastřelit, tak přestože on je mu nadřazený technologicky po všech směrech, má tu pistoli, tak stejně ten had mu uteče. Jo. A tohle vidíte úplně ve všech mytologiích, ve všech pohádkách, ve všech legendách. Jo, očividně nejznámější případ Bible, kniha Genesis, že kde had opět je vlastně důvod k tomu, proč my jsme smrtelní. Jo, had představuje smrtelnost člověka. Podívejte se na draky ve všech možných podobách. Draci jsou de facto okřídlení hadi, nebo kombinace hada a kočky, dvou úhlavních nepřátel člověka. Jo. A had, nebo drak, jo, on je vždycky lstivý, zákeřný, mluví v hádankách, ale tím se vás snaží nějak svést, jo, jeví se jako moudrý, ale přitom není, jo, nebo možná je i moudrý, ale je to vlastně satan ve své podstatě. Jo. Harry Potter. Podívejte se na baziliška z Tajemné komnaty. Jo? Proč jako my skameníme, když se podíváme baziliškovi do očí? Jo, podle mě to symbolizuje opět nějaký ten archetypální strach náš. Jo, že my prostě skameníme, my se ani nemůžeme pohnout hrůzou, když vidíme hada. A vemte si, že had je snad jako nejčastější lidská fobie. Já nevím, jestli existuje něco, čeho se lidi bojí víc než hadů. Já se třeba bojím daleko víc jehel, ale v tom jsem asi výjimka. Jo. A teďka opět, my bychom mohli tvrdit, že had v Malém princovi je archetypální had. Jo? On mluví v hádankách, dává najevo nějakou nadřazenost svoji, stejně jako to dělají třeba ti draci mytologičtí, a dává najevo, že on má vlastně vládu nad tím princem. A pak samozřejmě on ho možná zabije, možná ho nezabije, jo? A zradí ho, nebo ho možná nezradí. A tohle všechno by znamenalo, že ten had naplní tu svoji roli archetypálního nepřítele člověka, toho klasického typického hada. Ale vzhledem k tomu, co my jsme se dozvěděli v předchozích částech téhle druhé části knihy, co jsme se dozvěděli o vlastně neplatnosti našeho empirického pozorování a o tom, že jsme se setkali s prvním zvířetem, které bylo přesně opak svého archetypálního předobrazu, v tuhle chvíli had mluví v hádankách, takže my nevíme, to, co říká, jestli je pravda nebo není. Jeho klasický dvojsmysl je ten, že on řekne Malému princovi, že když ho uštkne, tak ho vrátí tam, odkud přišel, nebo jak to je. Což může být typický dvojsmysl. Buď to skutečně může znamenat, že ho vrátí na jeho planetu, anebo že ho vrátí, odkud přišel, jinými slovy v praxi a v praxi obrátí, že ho vrátí zpátky do země, že z ničeho zase bude nic. No a teďka závěr té knížky, co se tam stane, že? Prince teda nechá hada, aby ho uštknul a možná umře, možná neumře, nevíme. Každopádně druhý den letec už tam to jeho tělo nenajede. Teďka jsou tři možnosti, jak se to interpretovat. První, ta asi nejpovrchnější by byla, že Malý princ je jenom dílo vypravěčové imaginace. Jo, že ten letec zkrátka, jo, když asi žízní umíráte na poušti, tak je celkem velká pravděpodobnost, že budete mít halucinace. A vzhledem k tomu, že on v té první kapitole, že je tady ta slavná pasáž s tím hroznýšem, nebo co to je za hada, který sní toho slona. Jo, tak on v té první kapitole jako velice dává na odiv, jak on byl jako kreativní a dítě se zajímavými myšlenkami nebo s bujnou imaginací, takhle. Takže je docela možné, že celý Malý princ je jenom výplod jeho imaginace. Ale pokud není, a nejspíš není, jo, tak co teda s ním ten had udělal? Buď ho zabil,
A nebo ho skutečně poslal zpátky na jeho planetu a dobře to dopadlo. Jo a proč? Protože teda už jsme si ujasnili, několikrát jsem to řekl, že archetypy jsou tedy obrácené. A co je opak archetypu hada? Vlastně něco jako moudrý stařec se to obvykle uvádí. Jo, takže nějaký průvodce hlavního hrdiny, který mu radí, pozor, taky často mluví v hádankách, naznačuje jenom, a snaží se mu nějak usnadnit cestu k cíli, přestože za něj tu práci sám většinou neudělá. Jo, a klasický případ tohle archetypu, opět, který budete všichni znát, je Brumbal nebo Gandalf, nebo třeba ze starší literatury čaroděj Merlin. Jo. A všimněte si, že on zároveň ten had, ač na první pohled se tváří jako typický had, tak na druhý pohled on splňuje i všechny znaky tohohle druhého archetypu. Toho moudrého průvodce, který taky mluví v hádankách, ale snaží se dospět k tomu dobrému cíli. Jo. Takže si z tohohle důvodu spíš tíhnu k té interpretaci, že had skutečně pomůže princi dostat se tam, kam on se snaží dostat. Stejně jako prostě ten Frodo se snaží dostat do té hory osudu. Já nevím, podle mě máme v té knize dost indicí na to, aby jsme tomu hadovi mohli věřit. Řekl bych, že hlavní důvod je přesně ten, který jsem říkal, že všechny archetypální role v téhle knize jsou obrácené. Opět už mluvím moc dlouho, protože tohle video jsem chtěl udělat hodně krátké, ale jenom jsem se chtěl pokusit ukázat, jak třeba může fungovat interpretace literárního díla, no. Nevím. A hádám, že zoufalé maturanty jsem tímhle videem hodně naštval, ale v tom případě říkám, můžete se podívat na Lukasovo video, on tam má všechny ty jazykové roviny a děje a tyhle věci důležité pro maturitu, takže když tak to najdete tam. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, můžete nás podpořit na Patreonu a já nevím, co ještě pro nás můžete udělat, třeba nám můžete koupit zmrzlinu nebo nám poslat pohlednici, i když nevím, jestli byste dokázali napsat moji adresu současnou, ale to nevadí. A příště teda, problém je ten, že já tenhle díl natáčím ještě předtím, než vyjde díl o Hrabalovi, takže ještě nevím, jestli se napíšete o nějakou konkrétní knížku od Hrabala. Pokud ano, tak příště bude ta konkrétní knížka, pokud ne, tak uděláme asi Poua a jeho Havrana. Nebo to bude tak, že za týden bude Hrabal a potom bude Edgar Allan Poe.